Čus autobus, dneska si ukážeme, jak nainstalovat World of Tanks na počítač. Takže dáme si Google, to je jedno jaký prohlížeč, to prostě jaký. A načte se to, nějak blbne to, zítřejší instalace, no už to jede. Vypadni kamero, vypadni. Tak. No konečně. Teď tady napíšete www.worldoftanks.eu. Jo, no. Hra. Stažení hry. A dáte tady to download games, jako to, jaký máte, prostě ono vám to vyhodí, jaký to. Vy to prostě kliknete a nainstalujete. Instaluje se to 2 hodiny, jo. A teďko nevím, jestli mi to nejde, to je divný trošku pro mě. No tak aspoň vám ukážu, jak se aspoň instaluje Terrarie. No tak jo. Půjdete na... Nebo to radši taky ne. Já fakt nevím, co bych vám ještě ukázal. Teď nebylo tak krátký video, tyjo. Tak já vám aspoň ukážu, jak se to instaluje. No, tady to naběhne. Tady to trvá nějaký 2 sekundy. Jako tady jo, ale to není všechno jako jo. To není všechno jako instalovaný už jo. Takhle dáte kliknete, dáte spustit. A pokud to trvá, no, to vůbec nepůjde. A je. Tak. Jo, takhle dáte čeština, OK. Další, jako kam se vám uloží, třeba na plochu, další. Tady to nemusíte zaškrtávat, to je další, jo, takhle. A dáte další a pak instalovat, jako ono se to uninstaluje, ale já už to nebudu dělat. Už nechci trvat zase další 2 hodiny, jo. A nevím, co bych ještě ukázal teda, no. Jako Minecraft mám neukážu, ten mám zavírovaný. Jo, ten mám tady v koši, Minecraft. Jo. A... Nebo aspoň to odinstalovat, nebo něco tu, no. A to asi víte, to je radši ne. Nebo jak zjistit heslo, to je taky, to mám to taky můžu ukázat, třeba, já dám třeba Facebook, to je furt. Jo, a já tam třeba napíšu jaký to. Jo, to skopírujete a dáte zkontrolovat prvek, jo. A pak tady musí být někde password, jako tady to. A dáte edit, jo, takhle. A přejmenujete na text. No a vidíte, co jsem tam napsal, vidíte, co jsem tam napsal, cudu, co tam napsal, a i to není ani moje pravé heslo, jo. Ani to není moje pravé heslo. Ale fakt. Co to píšu? Tak aspoň takhle vidíte, jak vypadá moje skřínce. Vám prozradil moje heslo, jako můj Facebook, no normálně, jo. A... No, jako vidíte, tady jsou nějaký ty, no. To tady. No já jim ani nerozumím, jo. Podívejte se na můj Facebook, já jsem Krištof Kočín, co tak podívejte, můžete si mě i přidat, jestli chcete, a zatím čau, no. Čau.